Baník má aktuálně na baráž náskok 8 bodů, Teplice 7 bodů, Jablonec 6 bodů. Vypadá to teda jasně, že ty poslední tři týmy už jsou stanovené, že to je prostě Brno, Pardubice a Zlín a mezi nimi se teď bude hrát o to, kdo půjde do baráže a kdo se stoupí přímo. Jo, myslím si, že to takhle je přesně, jak říkáš, že my už v Brně taky pokukujeme směrem ke Zlínu. Myslím, že jsou na tom stejně Pardubice, myslím si, že Jablonec a i Baník a i Teplice. Teplice to zvládnou. My teď jenom musíme udělat, teď se bavím o Zbrojovce, všechno pro to, aby jsme neskončili poslední, protože tak, jak jsme hráli minimálně první poločas s Pardubicem, jak to bylo velký špatný, ale je to tak, jak říkáš. My už se opravdu, no aspoň já se tak dívám směrem, bohužel, jak hraje Zlín a zároveň, aby jsme zvládli nějaký zápas teďka z těch třech, než budeme hrát doma se Zlínem, protože ono se to pak zdá, že jako hraješ baráž, že to je jako, že se zachráníš, tyvo, to není vůbec žádná pravda, protože ty mančafty z té druhé ligy, které jdou nahoru, tak jsou nějaká parta, ti kluci to nedělají úplně extra, jen kvůli lovům, dobře se to sedlo, takže jsou nahoře, teď často vyhrávají, takže tam je jedna, z jedné strany totální pohoda a ty, když budeš hrát tu baráž, tak to musíš prostě zvládnout i tady, protože ty mančafty, které hrajou z ligy tu baráž, tak úplně v pohodě nebudou. Takže pak je tam je potřeba vidět ten výkonnostní rozdíl mezi první a druhou ligou a to já se bojím, že tam budou rozhodovat malé věci, ale zpátky k tomu, ano, my už se v Brně určitě díváme na to, jak hraje Zlín, protože nechceme skončit poslední a v uvozovkách někde vevnitř jsou s barážou smířené. Asi bych chtěl jenom přeložit, kvůli lovům, to nemá s lovem nic společného, ale znamená to kvůli penězům. Je to tak? Je to stejný, love a láska, to je úplně to stejný. Okay. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.